Dobrý den, milí přátelé! Dnes se k vám obracím ne ve své obvyklé satirické roli, ale tentokrát s výzvou, možná závazkem. Ta výzva se týká samozřejmě voleb, které budou příští týden prezidentský voleb. Nejprve bych vám chtěl onu výzvu přečíst, pak bych se vám pokusil vysvětlit, co mě k jejímu sformulování vedlo. No a pro ty, kteří vydrží poněkud déle, tak bych se pokusil sformulovat, proč si myslím, že Kdokoliv, doslova kdokoliv z kandidátů, kteří se postavili současnému prezidentu Zemanovi, by byl lepším prezidentem než on. A proč si myslím, že je přímo životně důležité, aby se tento pán už nikdy českým prezidentem nestal? Nejprve tedy má výzva. Závazek. Závazuji se, že půjdu k prezidentským volbám a budu volit někoho, kdo se nejmenuje Miloš Zeman? Půjdu za všech okolností volit i v druhém kole a budu volit kohokoliv, kdo postoupil z prvního kola a nejmenuje se Miloš Zeman. Bez vytáček. Co mě vedlo k sformulování této výzvy? Určitě jste zaregistrovali, že v posledních dnech, možná týdnech, roste napětí mezi voliči. Ne mezi voliči Miloše Zamana a těmi ostatními, tam je zbytečné mluvit o napětí, tam je prostě hluboký příkop. Ale napětí roste i mezi voliči ostatních kandidátů. Začíná docházet k tomu, že se lidé štěpí, prosazují své kandidáty a někteří dokonce říkají, pokud nepostoupí ten můj kandidát, tak nepůjdu volit do druhého kola, protože bych s čistým svědomím nemohl volit jenom a pouze menší zlo. Myslím si, že takový postoj je poměrně nebezpečný, pokud nechceme, aby byl Miloš Zeman zvolen znovu. Proto si myslím, že je především důležité jít volit v prvním kole kohokoliv, kdo se nejmenuje Miloš Zeman, aby se nedej bože nestalo to, že v prvním kole Miloš Zeman získá více než 50 hlasů. A to hrozí. Hrozí to, pokud nepřijdou jiní voliči než voliči Miloše Zemana. Protože ti přijdou zcela jistě. Pokud v druhém kole nepřijdou voliči znovu a nebudou ochotní volit kohokoliv proti Zemanovi, pak hrozí, že se opět stane prezidentem Miloš Zeman. A teď se pokusím vysvětlit, proč si myslím, že doslova kdokoliv by byl lepším prezidentem než Miloš Zeman. Kdokoliv z těch zbývajících osmi. Zaprvé bych byl rád, kdybychom se zamysleli nad tím, co se za posledních pět let tedy v naší zemi stalo. Jaká byla naše země před pěti lety? V roce 2013 si vůbec nikdo, podle mého názoru, já teda rozhodně ne, nedokázal představit, co nás čeká. Jaký všeobecný úpadek morálky nástup z prostoty, vulgarity, obecné nevlídnosti a ošklivosti nás čeká. To není jenom o změně směřování naší země, že vůbec po pěti letech Zemanova prezidentství uvažujeme o takových věcech, které by dříve nikoho ani nenapadlo spochybňovat, jako je třeba na naše orientace na západ, to, že jsme v Evropské unii a v NATO. Já jsem přesvědčen, že Miloš Zeman je hlavním viníkem situace, ve které v současné době jsme. On je otec Okamurův, Babišův, protože on povolil stavidla, které po smrti Václava Havla prostě už nestály tak pevně, jako dokud Václav Havel žil. Miloš Zeman do naší politiky zavedl mravní a morální rozklad, reval relativismus a Zcela jednoznačnou synergii s ruskou propagandou. Miloš Zeman snad ani není trojským koněm, to je přímo rezident ruských tajných sil. Možná, že si řeknete: Dobře, tak nezvolím Zemana, vyberu někoho jiného, byť v druhém kole třeba dám hlas tomu, kdo mě až tak nevyhovuje, ale co když se ukáže, že ten člověk dál navazuje na proruskou politiku proti evropskou a podobně. To by samozřejmě bylo neblahé a bylo by to velmi špatné, ale pořád si myslím, že by to bylo lepší než to, co máme dnes, protože i proruský kandidát, který se na tom hradě bude alespoň chovat slušně, nebude se opíjet, nebude propagovat kouření jako životní styl, nebude mluvit prostě do rozhlasu. I takový kandidát. Já teda doufám, že nevyhraje. Ale nedej bože, i takový prezident by byl pro společnost užitečnější než to, co máme dnes. Prezident je mnohem méně politik a mnohem více morální vzor v našem systému, než si vůbec chceme připustit. Na místě Masarykově a Havlově nemůže prostě sedět nadále, zprostěk, hulvát, mizogyn, škoda slov. Takže ano, já si opravdu myslím, že i ten nejhorší kandidát, který by mohl se stát prezidentem, je lepší než Miloš Zeman. Samozřejmě, že doufám, že pámbu bude při nás stát a nikoho takového si nevybereme. Nicméně si myslím, že horší než Zeman nikdo být nemůže. Že každý může být alespoň v nějakém minimálním ohledu trošku lepší. A teď se pojďme podívat, co se stalo před pěti lety. Proč je tak důležité přijít k volbám? A proč je tak důležité ve druhém kole se skřípěním zubů vybrat kohokoliv, kdo se nejmenuje Miloš Zeman? Před pěti lety poslední průzkum před volbami, který byl uskutečněn, se odehrál týden před prezidentskou volbou. Vychází to ze zákona. Týden před prezidentskou volbou byly následující, následující procentní výsledky. Na prvním místě byl Miloš Zeman s 25%, na druhém pan Fischer a na třetím pan Schwarzenberg. Pan Schwarzenberg měl pouhých 11%. O týden později už byla situace taková, že zvítězil Miloš Zeman s 24,21%, za ním byl Karol Schwarzenberg, který, prosím, dostal o více než 12% více, než prorokovali poslední průzkumy. A pan Fischer skončil beznadějně třetí. Mezi Milošem Zemanem a Karlem Schwarzenbergem bylo, byl velmi malý rozestup e, Něco málo kolem procenta. Ale stačil pouhý týden a výsledky, výsledek vol byl, vole byl takový, jaký byl. Já jsem do dneška přesvědčený, že Volby zcela zásadně ovlivnilo porušení volebního zákona. Totiž v den druhého kola voleb se objevil v denníku Blesk inzerát, který byl namířen proti Karlu Schwarzenbergovi. A v tom inzerátu se tvrdilo, že Karl Schwarzenberg podporuje vůdce. Sudeckých Němců Bernarda Poselta a že především Bernard Poselt podporuje jeho. To bylo tvrzení Miloše Zemana, které vyslovil, ale zadavatelem toho inzerátu byl někdo jiný. Po poměrně velkých průtazích se ukázalo, že zadavatelem onoho inzerátu byl Judr Zavadil, Vladimír Zavadil. A volby vyhrál Miloš Zeman a to o půl milionu hlasů. Deník Blesk čte každý den jeden milion občanů. Já nevěřím, že Deník Blesk sám o sobě by dokázal rozhodnout volby, ale myslím si, že velkou roli se hrálo také to, že voliči pana Fischera a dalších kandidátů do druhého kola prostě nepřišli volit. A nebo volili Miloše Zemana. Tomu si myslím, že je nutno letos zabránit. Víte, před pěti lety jsme mohli mít ještě o Miloši Zemanovi nějaké iluze. Dneska už mít nemůžeme. Po tom, co se tady v posledních pěti letech stalo, absolutně ne. Děkuji vám, milí přátelé. A přeju vám, respektive nám všem, příští týden a za 14 dní šťastnou ruku a hodně štěstí. Nashledanou.